No ten bordel si sebou vez. A je to jako vždy, tady takhle pěkně s mojí maminkou. Budil jsem jí, čekala na to, vyspala se teď do růžova, tak doufám. do růžova. Tohle to je růžová, jo? Jsi barvoslepec nebo co? To je růžová. To teda není růžová, to je oranžová. To není, to je růžová. To je oranžová. Já vím, že ženský vždycky vidí víc barev než kluci, ale tohle to je jasná růžová. Nevěřte mu, on chlastal už. Ty spala. Já jsem se dívala na televizi, ale ty si chlastal. Co tady zase... Se musím z toho napít. No vidíte, tady to máte. Ještě, že je plnoletý. Proč se z tomu směju? Radši masku. A ježišmarja. Jinak přejeme šťastný nový rok. Zase rozbitý. No, víš to, no. No tak to se teda podařilo. Tak to není mnou, ale to je tady tím hajzlíkem. Aha, a mě obvinuješ. Já ti pomůžu. Nebudeme to zdržovat. Nebudeme to... Dneska se nějak přeříkám, dobře. Nebudeme to To je to, jak chlastáš. Se ti mele jazyk, To není pravda. To seš ty, člověče, ty jsi mu tak podobnej, vidíš to? No, podívej. No, ale nehraju na koště. Ježišmarja. Nehledej tady koště. No dej, tomu ty řekneš. pej. No, poplivala jsem si prsty. Třeba do třetice to bude nejlepší, a nebo... Ach jo, taky nejhorší, že jo.